prvním příspěvku se vydáme do Moravských Knínic, kde, jak je mnohým známo, zdejší chasa je velmi činná a nejen ve sportovní oblasti či pořádání hodů, koncertů, zábav, ale angažuje se také do ochotnického divadla v rámci tělovýchovné jednoty Sokol. V sobotu 25. a v neděli 26. dubna se hrály divadelní představení Limonádový Joe a neb Koňská opera. Opět jako vždy dvě představení, my jsme byli na premiéře v sobotu, při nedělní repríze dosloužil stařičký rozvaděč a elektroinstalace, takže se bude provádět v Soklovně její oprava. Limonádového Joe stvárnil Martin Kšica, Horáce Hogofogo Jiří Hanák, Douga Martin Cibulka, Winifred Monika Pryskačová, Tornádo Lou Hana Kšicová a Hana Králíková. Grimpa Ivo Císař, Kojota Kida Jiří Helán, Pančo Kida Martin Bílek, Goodmana a Kula Roku Luděk Císař, barmana Jan Helán, pianisty a v tomto případě skutečně hrajícího nejen jako Karel Dvořák, šerifa Michal Juračka a chlapce Adam Špaček a Štěpán Večeřa. Zahráli Martina Borková, Hana Švábová, Jitka Hledíková, Kateřina Šojatová, Lucie a Veronika Večeřovi, Lucie Kšicová a Zuzana Pleskačová. Kouřilo kolem baru jako ve filmu, pila Kola Loka, pí s barovými tanečnicemi a hospodskými půdkami. Bez zprávy opět trestal neposkvrněný hrdina v bílém oblečení Limonádový Joe. Vaš, přátelé,
dobro opět vítězilo nad zlem. A zásluhou čeho? No, kola. Divadlo nemělo chybu, na čem se zasloužila vedle režisérský i asistence režie Martina Slámová a Lenka Špačková. Scénu vytvořili Jiří Hanák s Alinou Vlčkovou. Nakonec byly velké ovace a děkovačky. Po nich však předseda Sokola Moravské Knínice Jiří Hanák poděkoval strůjkyni mnohého z toho, co se v kulturní oblasti v obci děje. Jana Halousková ani po odchodu do důchodu z pozice učitelky místní základní školy nesložila ruce do klína. Milá Jano, děkujeme ti. Vy mě tam chcete rozplakat.